Na střelnici v Sudicích proběhl již třetí ročník memoriálu René Vitáska. Pan René Vitásek byl vlastně velitel místního referátu cizinecké a pohraniční policie, kde sloužil na hraničním přechodu a při výkonu služby byl před 10 lety zastřelen. A už je to vlastně dneska třetí ročník, které pořádá vlastně AVZO, Střelecký klub Sudice. Tato střelecká soutěž se zde odehrává vždy o víkendu okolo 13. září. Letos se sešlo 23 střelců a z toho dvě ženy z různých klubů. Soutěžící mířili ve stoje na pistolové terče libovolnou zbraní v rozsahu 6,35 až 9 mm. Dnešní soutěž je trošičku lepší v tom, že máme oproti loňsku více střelců. Máme kategorii muži, ženy. U těch žen je to trošičku slabší, dostavili si jenom dvě, takže mají ceny obě dvě, co si myslím, že budou spokojené. Jak už jsem předesílal i na propozicích, které byly na internetu, jako hlavní cena, absolutní vítěz, získává poukaz na víkendový pobyt hotel Bahanec. Ceny jako takové předá rodina René Vitáska. Jako otec Renka a za celou rodinu je to vdík tomu, že skutečně na něho každoročně vzpomínají a myslím si, že si to i Renek zaslouží, protože byl i tady svým členem tohoto klubu střeleckého a tato vzpomínka prostě je pěkná a my ji kvítujeme s velkým prospěchem. Rovněž bych chtěl využít této příležitosti a chtěl bych touto cestou poděkovat všem sponzorům, kteří nám pomohli zajistit hodnotné ceny, jak vidíte vzadu za námi. A ještě jednou chtěl bych poděkovat. Obec Sudice se na této akci podílí tím vlastně, že pomáhá připravit tento areál krásný tím, že ho necháme posekat, upravit, různé práce, které potřebuje AVZO pomoc, takže tím ano a pak nějaké upomínkové předměty do cen. Já jsem tady podruhé, velice se mi tady líbilo, protože jezdím tady za lidmi, s kterými se dobře znám a rád jsem si zastřel, ne vždycky se podaří, možná příští rok to bude lepší, těším se. My máme v klubu v Budišově v průběhu celého roku soutěže, takže jednou měsíčně zhruba střílíme, takže v rámci těch střeleb probíhají trénink. My jsme strašně rádi, že jsme mohli předat vlastně už druhým nebo třetím rokem první cenu pro vítěze. Pan Miroslav Panák. My jsme vlastně strašně rádi, že tato soutěž vlastně funguje, že se udržuje ta tradice a pokud budeme zdraví a pokud všechno bude fungovat dále, tak každým rokem tady to první místo budou vlastně tyto pivní lázně a budeme doufat, že ty veškeré ty úspěchy, které tady vlastně dosáhly, tak v těch lázních si to zase nabijou tu energii, zase aby mohli ten příští rok podat ty nejlepší úspěchy. Bylo to tady velice hezké, jsem spokojený samozřejmě s výsledkem a už se těším, jak se vykoupu v pivu. Před samotnou střelbou, ale i po vyhlášení vítězů se mohli účastníci posilnit vynikajícími stejky. Ke střelbě nezbytně potřebujete ochranu sluchu a nedílnou součástí je určitě také zbraň. Ze Sudic Simona Jeníková.